čus lidi, vítám vás u téhle mojí první informačky a to je, že jdu konečně točit, budu šťastný, když dáte like a odběr a pokud budou nějaké, bude se to někdy sekat, tak se vám za to nehorázně omlouvám, pokusím se to třeba i zlepšit, pište to do komentáře a třeba kdybyste mě chtěli opravdu podpořit, tak mi teda dejte ten like a odběr a pokusím se mít už jiný i channel a videa upravuju ve Windows Movie Maker, já se v tom orientuju a prostě mě to přijde jako dobrý program, vy třeba máte Sony Vegas a takovýhle, ale já prostě mám Windows Movie Maker a no a to je asi tak vše v tomhle videu, takže no to je docela krátký video, no ale je to informačka a informačky jsou většinou i krátký a viděl jsem video, který měl i 5 vteřin, což je dost málo, ale to je jedno, takže zatím čus, bus, prostě jenom čus, bou.